Slyšel jsem něco? Jenom se vědom, ty ole... No, už to běží? Už nebo... No, už dávno. O, oh, ano, výborně. Pan zrkal naplno. Měl jsi to vysrknout. Fuj. No! Ty vole, Bene, ty seš dobytek, prase jedno. Ledobytek, ledobytek. Jak se lekli? Jak to bylo hnusný, jak to vypadlo, jak se vypadlo. Fuj, mě neskočila jen hůzí, kůže to. Fuj, to bylo tak.